Čau, moje jméno je Patrik a dneska se tady podíváme na speciální minihru, která je Tower Defense v Minecraftu a myslím si, že by to mohlo být dost zajímavý. A je to další minihra z takový menší série, bych skoro i řekl, speciálních miniher. Mimochodem, před natáčením jsem tady připravoval plakát, aby tam aspoň něco bylo. A můžu vám říct, já jsem ten člověk, který se normálně rozbrečí, když mu něco nejde. A já jsem reálně tady s tímhle plakátem. S tím plakátem jsem tam bojoval třeba 10 minut. Fakt už jsem měl fakt trošku nervy na kraji. Pořád to prostě padalo. Hele, pokud to během toho videa zase spadne, tak normálně to už bude fakt moc jako. Ale hele, nebudem to zdržovat, můžeme se vrhnout na tuhle minihru, ukážeme si to rovnou ve hře a jo, prostě let's go. OK, hele, hra nám začala. Hele, máme 75 coinů a musíme to utratit za nějakou věž. S tím, že my si takhle můžeme hezky mířit a my nemáme na nic jinýho než na skeleton věž. Takže dáme jí sem a jinak my to můžeme i takhle hezky upgradeovat, to je cool. A hele, jdem to zapnout. No hele, už nám tady jelo 5 prvních těch. To bylo všechno? Já jsem ani pomalu nedával pozor. Hej, tohle bylo moc rychlý. Hele, asi můžeme začít další vlnu, si myslím, úplně v pohodě, zapneme to tam. Mimochodem, dneska jsem docela upřímně spokojený s tím účesem. Dneska si myslím, že ty vlasy nejsou tak katastrofální na to, jak vždycky to dopadá. Jinak já nevím, jestli tohle dáváme. Hele, ale máme 100, to v pohodě. Tady koupíme další. Pojď rychle. To dáš, že jo? Pojď, dobrý. OK, tohle vyšlo docela v pohodě. Tohle to vyšlo docela dost dobře a možná bychom tady mohli dát, ona ta Skeleton Tower fakt stojí jenom 50, jo, tak to můžeme dát úplně v pohodě sem druhou, dáme sem druhou, ať máme jistotku. A už mě zajímá, co přijde potom, jestli přijdou jenom silnější minecarty, no jako už přicházejí silnější minecarty, ale tohle ještě v pohodě dáme, tady nám to jistí, OK, tak nám to nemuselo ani jistit, dáme ta věž, dali to v pohodě oni, každopádně, hele, začneme další vlnu a uvidíme, co tady budeme mít, hele, máme tady hodně tohle to není dobrý, oni jsou teď hodně silní, počkej, dáme tady druhou Skeleton Tower a počkáme, jestli nám to vydělá nějaký peníze. Ne, tohle je blbý, ale máme tady strašně moc místa ještě, to je v pohodě. Tady dáme pro jistotku dalšího skeletona a počkáme, až to dojede. OK, skeleton už to střílí a máme to. Já bych chtěl hrozně našetřit na tu Creeper Tower. Tak hele, ale tohle to zpomaluje a dává damage. Tak to dáme sem. Hej, ježiš, to vypadá hodně pěkně tohle, ale. A schválně, tak co budeš dělat? Kolik nám jich jede? Hele, jako docela dost, tohle to není úplně safe. A oni mají ještě armor v podobě toho? Ne, já myslím, že to je armor. Začít asi novou vlnu, tady není teď moc na co čekat. Možná bychom mohli pak upgradenout nějakou, ale ne. Hele, teď si jdeme prostě pro tu Creeper Tower, jo? Teď si prostě jdeme pro ty Creepery. Ty bychom mohli určitě dát sem tady. Já doufám, že vy se o to postaráte, zvládnete to, že jo? Tady dáme Creepera. Yes, máme našeho prvního Creepera. Nice. A teď mě jenom zajímá, jestli ty to zvládneš. Pojď. Tak, hele, už se to blíží. Pojď, to zvládneš, ať nemusíme kupovat novou. Pojď. On to nedal. Dobrý, teď bychom reálně přišli o život, takhle brzo přijít o hápka, to ne, ale jako tohle to bude chtít víc věží, prostě víc možná, já bych to možná viděl na prostě přespomování skeletonama doslova. Hele, až bude pauza, tak se podíváme na to, co dělají tam ty dražší věže, to by mě hodně zajímalo, jinak, hej, Creeper Tower docela OP. Jakože Creeper Tower docela hodně OP, to je dost dobrý. Tady dáme pro zichr, tady dáme druhýho skeletona. Skeletoni jsou úplně jako nejlepší, prostě že to je úplně nejlevnější a můžeme to dát všude. Dáme jich tady hodně, ať máme jistotku prostě takový dobrý, normální věže. No, každopádně máme pauzu, dojela nám vlna a my se můžeme podívat na ty věže, takže podíváme se, co to všechno dělá. Takže tohle z toho hituje jednu na dlouhou vzdálenost. Tohle se nám bude generovat peníze, což by se nám hodilo. A tohle z toho by mělo dávat i ohnivou damage a měl by to střílet ohnivý projektily, pokud se napletu. Každopádně, hele, tady máme nějaký víc barevný, bych řekl. Nebo jsem si toho minimálně minulý kolo nevšiml. Ale pojď. Už nám to tady jede, skeletoni to hitujou, snažej se, ale přijde mi, že jim to docela nevychází. Teď mám docela no, tak tady to jim vůbec nevyšlo. Dáme tady dalšího skeletona a já doufám, že to pokraje. Hele, zvládne to, že jo? On to reálně nezvládne. Pojď. No tak. Ne, my jsme to nedali. Guys, tohle se nepovedlo. My jako máme strašně moc životu, jo, ještě ono to je úplně v pohodě. Ale nechtěl jsem o to přijít úplně zbytečně. Škoda. Jako je to škoda, ale zatím jsme reálně úplně v pohodě. Teď tady máme dva creepery. Já si myslím, že ty dva creepery to absolutně pokrajou. Jako myslím si, že ty dva creepery to absolutně potankujou, ale absolutně. Pojďte. Ukažte tu čistou sílu. Pure power, dělejte. Měli jste ukázat sílu. Dáme tady další Creeper Tower. My na to ještě nemáme. Hej, tohle se bojím. Tohle se začínám hodně bát. Ty skeletoni to normálně nepokrajou. No tak. Save mě to, prosím tě, Creepře. Dělej, save mě to, prosím. Oni to nedávají. Oni to extrémně nedávají teď.
Dáme tady víc skeletonů. Hele, zatím žijeme, Dal jsem tady dalšího skeletona, tady dáme dalšího, ať prostě máme co nejvíc těch věží. A jako i když ty skeletoni nejsou nejvíc OP, tak ať jich máme hodně minimálně. A teď tady pustíme další vlnu. Jedou nám tady, a já si myslím, že to bychom měli dát tohle. Máme tady velkou artilérii. Ještě tady bych dal creeper věž. Tu dáme sem takhle. A ta nám bude hodně pomáhat tady v té zatáčce. A teď tady mám poslední. Yes, úplně krásně jsme to zvládli. Já bych to teď viděl tak na to, že teď budeme prostě zkusit cílit na tu 20. vlnu a pak uvidíme, jestli třeba bude nějaký konec, nebo jestli tady prostě pojedeme do nekonečna. Jako. To mě, ono jako tady teoreticky můžou pořád jezdit čím dál silnější a silnější mobové a pořád dokola, ale ono to musí někdy přestat, si myslím. Uvidíme. Každopádně, hele, pojďte. Zvládnete to, že jo? Hej, ty creepři jsou mega silný, ty creepři jsou extrémně silný. A jinak, hele, teď přejdeme na novou věž. Teď půjdeme koupit novou věž. Pojďte, zničte ho. Let's go. Yes, máte to, nice. Teď si půjdeme koupit novou věž. Přesně tak, hele, koupíme si tady... Na tomhle místě bych to zkusil a koupíme si tady Lightning Tower, což by mohlo být zajímavý a hned potom bych šel upgradeovat creepery, ty jsou mega silný. Ok, startnul jsem tady 12. vlnu, takže už máme 12. vlnu a teď si musíme šetřit na to, abychom upgradeli tyhle creepery. Kolik to stojí mimochodem? 500 jo, hele, na to bychom mohli mít během chvilky, na to si myslím, že bychom mohli mít už během chvilky. Jinak Lightning Tower už dává damage, Lightning Tower už prostě dělá to, co má, nice. Tak pojďte, hele, musí nám teď creeper vydělat nějaký ty coiny. Pojď. Vydělej nám ty coiny, aby jsme mohli upgradenout doslova, upgradenout tvýho kamaráda, neboli tamhle si creeper věže, pojď. Hele, tady to ale nevypadá úplně dobře, co? To je docela projíždějí teda, jako tady hodně projíždějí teď. A tamhle to má ještě hrozně moc životů, pokud se napletu. Jako, tohle není pěkný, Počkejte, ne, nesmí nám to dát damage na to, naše dveře, ne, počkejte, dáme tady creeper věž, ne, ona to nezničí. Ne, nám to ubralo. Hele, tak teď je to blbý, protože teď nás začínají pušovat a my nemáme koupený ten upgrade ještě furt na toho creepera, což by se nám teď hrozně hodilo. Takže prostě to uděláme tak, že dáme tady úplně všude skeleton věže a který pak můžeme úplně v pohodě prodat, ale ať máme zatím aspoň prostě všude. Ať máme všude ten damage. Čím víc damage, tak tím líp. Prostě to se nám strašně hodí. Jde nám 13. vlna, takže let's go. Ne. Nepřijdou teď doslova enemáci, který nemůžeme hitovat. Na to by měla být ta Lightning Tower. No jasně. Je to tak, hele. Takže teď máme těžší enemáky. Jdeme to zapnout. Kolik skleněných přijde? Ukažte nám to, kolik jich přijde. Já doufám, že ne moc, jako upřímně. Já doufám, že ne moc, protože máme jenom jednu Lightning Tower a to není sakra dobrý. Jinak ty skeletony jsou na tohle hrozně slabí. Tohle to byla chyba. Skeletony jsme neměli kupovat v takovém množství. Oni nejsou moc silní. Nejsou reálně skoro vůbec silní a jediný, co na ně platí hodně, tak jsou ty Creeper Tower, takže rozhodně tady dáme ještě další Creeper věž. A možná bychom mohli kupovat celkově spíš ty Creeper věže, protože mi přijde, že jsou mnohem silnější. Úplně totálně silnější než tohle. Tak co, zničíte je prosím, zničte je absolutně. To se by mělo být v pohodě, že jo? Už je na zeleným, oranžová, růžová, yes, je to tam. Protože pořád jsme se nedostali na tu 500, aby jsme upgradeli creepera, tak zatím upgradujeme aspoň skeletony a zkusíme, jestli to bude o dost silnější nebo jak to bude fungovat. Hej, tohle vypadá pěkně, tohle vypadá hodně pěkně. Nice, takže máme vylepšený skeletona. Vylepšíme i tohle. Ať máme víc lepších skeletonů a to vypadá, že jsou docela silný. Nejsou úplně špatný, ale není to žádná sláva jako creeper. Prvě, že jsou pořád lepší. A tohle... Ne, oni se portujou. Hej, tohle není dobrý, oni strašně projíždějí. Ještě se takhle portnou. Do háje, hele, musíme kupovat silnější věže. Už mi začíná prostě připadat, že ty skeletony jsou úplně k ničemu. Ale úplně k ničemu. Já bych našetřil tam tu... Úplně tam tu nějakou tu ohnivou, to by mohlo být nejvíc cool, to by mohlo být nejlepší úplně totálně. Jinak dáte to prosím, že jo, dáte to, prosím, prosím. Oni se jim ještě doplňují hápka? Ne. Ne, tak tohle není dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Upgradujeme konečně toho creepera a bude muset vymyslet nějaký nový řešení, protože ty skeletony očividně nejsou řešení. Vůbec to na ně nefunguje. OK, zapnul jsem tady další vlnu a my jsme možná měli koupit toho villagera, aby nám vydělával nějaký coiny, protože zatím to vůbec nevychází. Ale jako vypadá to, že upgrade na creepera dává docela damage, to jako vypadá dost dobře, bych řekl. Ten upgradeovaný creeper je dost silná věcička. Ale ne, proč nám ten lightning nehituje ten, musíš hitovat ten vozík? No, tak tohle není dobrý. Hele, musíme koupit druhý lightning. Prodáme tohle, jak se to dělá. Prodáme to a dáme tady lightning, aby to zničilo ten. Ale on už nejde, dobrý.
Tak on se o to postaral předtím. Nice, tak to jsme dali, to jsme zvládli úplně v pohodě. A za kolik tady můžeme koupit? Hele, určitě koupíme upgrade na Skeletona, ať máme aspoň něco lepšího, protože musíme teď investovat všechny peníze. Musíme do toho investovat všechny coiny. A hele, už se nám pomalu blíží ta 20. vlna, kterou jsem chtěl aspoň hitnout. Aspoň tu 20. vlnu bychom mohli hitnout, podle mě to už dáme snad. To už podle mě snad dáme. A až hele, jdem upgradenout i hned creepery. Prostě hned creepery, jdeme prostě upgradeovat creepy, protože to jsou doslova nejlepší trupové. Jako creepři jsou doslova nejlepší věže. Prostě dávají největší damage, plošnou, největší prostě, nejlepší, největší, nejlepší. Tak máme 325, což si zatím asi nic nekoupíme, že jo? To si zatím nic nekoupíme, ale tohle... Tohle by, ten slow, ten by se nám docela hodil tady ke creeperům. Ten by se nám tady reálně docela hodil. Jinak nemůžeme teď nic upgradeovat. Asi dáváme další vlnu. Dáváme prostě další vlnu. Tyhle týpky nemám rád. Tyhle týpky nemám vůbec rád. Prosím vás, creepři, postarejte se o to. Prosím. Pojď. Hele, dávaj to. Creepři to hodně dávají a hodně nám to tahají. Jinak mě by zajímalo, jestli je tady spíš lepší upgradeovat věci, a nebo jestli je tady spíš lepší kupovat víc věží. Ale já si myslím, že ty upgrady jsou o dost silnější, že na těch creeperech je úplně krásně vidět, jak prostě silný to je. Hele, asi bude celkově lepší vylepšovat, než kupovat nějaký slabý věže. Každopádně, hele, teď přijde čas na tu asi nejmocnější věž, která tam je, a prostě půjdeme tady koupit. Půjdeme ji koupit a dáme ji sem někam. Za jak dlouho na to budeme mít? Prodáme tuhle věž a ta stojí 1000, dáváme to sem, máme tady nejsilnější věž a hej, mega mě zajímá, jak to bude fungovat, dáme tady okamžitě další vlnu a chci to vidět. Ok, už nám tady jede další vlna a Blaze už střílí, Blaze už tady pálí první rány a yes. Funguje to přesně jako klasický Blaze a vypadá to dost cool. Prostě tohle je konečně prostě ta silná věž, kterou jsme celou dobu potřebovali. Nice. Hele, tohle skeletona prodáváme a dáme tady něco lepšího. Dáme tady buď to druhou Creeper Tower. Dáme tady určitě druhou Creeper Tower, ty jsou nejsilnější. Dáváme tady druhou Creeper Tower a tady dáme, my už máme na dalšího Blaze, dáváme tady dalšího Blaze. Okamžitě tady dáváme dalšího Blaze, protože to je prostě silná věž, to musíme mít. Hele, startujeme další vlnu. Už máme 20. vlnu, guys. Máme 20. vlnu. Dostali jsme se do 20. vlny. Nice. Půjdeme 30. vlnu? Já bych šel na 30. Ne, hele, teď prostě dáme 30. Teď prostě nemáme za cíl 30. vlnu. Hele, tady tohle se docela dávají, úplně v pohodě. A tamhle je command block. Co to je? Proč nám tady jde command block? To bude asi nějaký hodně OP, co? To je nějaký boss. Máme tady prvního bose. Máme tady prvního command block bose. Ty to nezvládneš, kámo. Nemáš šanci. Vypadá, jako kdyby se ještě healoval. Hele, ale ten teda vydrží, co? Ten teda vydrží hodně, jakože. Hodně vydrží, ale nemá šanci. Nemá šanci, upgrademe tady creepera. Ty to zvládneš, pojď, viď, že jo. Dáš to. Musí to zvládnout. Vylepšíme absolutně skeletona, totálně ho vylepšíme. Tak, to už máme na max, že jo, pokud se napletu. A on není tak silný. Ne, moment, tohle se mi nelíbí. Creepře, no tak prosím, creepře, ne. Prosím, creepře, ne. Ale no tak, co to bylo? Creeper nás vůbec nepotahal. Vylepšíme creepera, ten nám to potahá. Jsem si jistý, že ten nám to potahá. Zapneme další vlnu a vlna 21 už nám jede. Takže pojďte. Tohle to jsou co? Tohle to máme shulkry. Počkej, tak to je novinka, co? Ne, to nejsou shulkry. Já myslím, že to vypadalo jak shulkr, ale to jsou zase klasický kleje a ty nejsou silný, ty zvládnem úplně s přehledem je zvládnem podle mě. Tak úplně to tady bouchá, prostě creepři se o to postrají úplně krásně. Tohle to je nádhera. Tohle je nádhera. Nice. Hele, úplně v pohodě jsme to zvládli a myslím si, že je krásně vidět, že prostě ty upgradey těch creeperů jsou nejlepší, takže uděláme tady prostě absolutní upgrade na tuhle tu věž. Tak jo, hele, zapínáme další vlnu, 22. Hele, creepři, já věřím creeperům, že se o to absolutně postarají, že jo? Pojďte. Yes, ty dávají takovej damage, ale takovej. Doslova nejlepší věž, upgrademe i tohle, ať máme tu jistotku, že prostě creepři se nám o to vždycky postarají. A možná bychom mohli upgradenout tohle, máme na to? Jo, tak dáme určitě druhý lightning, kdyby nám přišlo víc skill a to, že už vidím, že tady jdou skla, ale naštěstí to zvládly naše věže. Tak pojď. Úplně s přehledem to zvládají, úplně s přehledem a máme zase docela dost peněz, jako. Máme docela dost, tak to tady dáme tady tohle ještě, protože creepři, hele, jestli jsem v dnešním videu tady v této minihře něco zjistil, tak že creepři jsou doslova nejlepší, prostě creeperové jsou nejlepší, úplně nejlepší. Doslova nejlepší věž v této hře, tak hele, jak to tady vypadá? Blazeové jako střílejí o 106, ty se o to postarají, pojďte. Pojď, Lightning Tower, Creeper Tower a doslova to dáváme, jsme úplně v pohodě, ale tohle se mi nelíbí. Počkej, proč jich tady tolik?
proč je jich tady tolik, musíme upgradeovat, dělej, lepší creeper a tady bychom měli dát někde blaze tower, tady dáme blaze tower, pojď, máme na to, ne, ještě na to nemáme, pojď, skoro, blaze tower, pojď a musíme tady vylepšit creepery, musíme tady určitě vylepšit creepery pak, nebo tady přidat další creepery, já si myslím, že tady, hele, tohle je reálně úplně zbytečný, ty skeletoni, tady dáme creepery, tady dáme další creepery, prostě, musíme to tady spamovat prostě jenom creeperama, jinak, to jsou skla tohle, že jo, ne, my to nedáme. Ty skla nezničíme, protože my máme hrozně málo lightning cover. Potřebujeme víc bleskových. No tak ale tohle je blbý, máme tady strašně moc skel. Ne, tohle jsem nečekal, musíme prostě tohle, ať máme prostě jistotu na ty skleněné vozíky. Protože na ty nemáme teď skoro žádný zbraně a jako to je pro nás teď obrovský riziko. Tak co, dá to ta věž nebo ne? To vypadá, že to nedává. Ona to nedává ta věž. Tohle není dobrý, potřebujeme víc lightning věží. Oni to nezvládnou. No tak prosím. Tohle nás strašně nahituje. Tak tady přijdeme o hrozně moc hápek. Ne. Tak tohle nebylo dobrý. Guys, máme 62 HP. Já bych se potřeboval podívat na to, jestli máme ještě něco proti skleněným vozíkům. Hele, to vypadá, že jediný, co máme jako zbraň proti nim, tak jsou ty lightning věže, kterých nemáme moc, ale zároveň jich nemáme úplně málo, aby jsme to takhle projížděli. Co je zase tohle dýně? Co to bude dělat? Co se tady děje? Tohle bude náš konec, podle mě. Tohle vypadá jako náš konec. Ne. Tohle to není vůbec dobrý. Upgrademe tuhle věž ještě. A já nevím, jestli tohle reálně máme šanci zvládnout. Jako teď se hodně bojím, že to asi nezvládneme. Hele, musíme upgradenout ještě lightning věž. Prosím vás, postarejte se o to. No tak. Máme 36 životů a máme 25. vlnu. No, tak tohle začíná být sranda. A bojím se, že už to začínáme hrozně ztrácet. A že nás tady ty skleněný vozíky strašně ničej teď. Tohle není dobrý. Musíme si vylepšit tamhle tu ještě, aspoň tamhle tu lightning věž. A pravděpodobně se musíme zbavovat postupně skeletonů, protože oni nejsou moc. Musíme vylepšit. Musíme je aspoň vylepšit, když už nic jiného. Pojď, prostě je vylepšíme hrozně moc. A můžeme tady do něčeho ještě investovat. Co? Hej, tak tohle je už ale apokalypsa. Tohle je už hrozně moc vozíků. Tohle je blbý. Upgrademe tohle a můžeme tady ještě něco vylepšit. Dáme určitě lightning. Pojď. Máme to vylepšený a creeper máme na max a tady ten skeleton, ten je tady úplně zbytečně, ale. Tak ho aspoň ho vylepšíme, ať něco zabije. Pojď, prosím vás, zabijte to. Ne. Tohle je náš konec, guys. Ne, škoda, ale hele, co jsem tak pochopil, tak to funguje na highscore. Takže my jsme tady hráli do určitého highscore a asi to není omezený časem. A zvládli jsme 26, což já si myslím, že 26 není upřímně úplně špatný, protože bylo vidět, že už se dostáváme do fáze, kdy máme v podstatě úplně plno věží, ale už nám to nezvládají stíhat. Takže určitě si myslím, že to nebylo úplně nejhorší jako. A hele, bavilo mě to a rozhodně bych chtěl objevovat spoustu dalších takovýchhle miniher, už mám v plánu další, našel jsem mimochodem další, takže bude hromadu dalších videí, budou videa určitě z toho, jak budeme zabíjet draka v různých prostředích, je to teď na plánu strašně moc. A proto, pokud chcete tyhle videa vidět a pokud vás moje videa baví, tak rozhodně tam hoďte ten odběr, protože vám můžu říct, že je to prostě obrovská podpora, hrozně to vždycky potěší a pokud se to rozhodnete třeba sdílet, tak stejně tak budu vám moc vděčný, protože fakt si toho mega moc vážím a jo. Tohle bude pro dnešní video všechno. Já vám jako vždycky popřeju, abyste měli absolutně ten nejlepší, ten nejhezčí, prostě nejkrásnější den, abyste se měli nejlíp. A jak jsem řekl, tohle bude pro dnešní video všechno. Já se s vámi pro dnešek loučím, takže čau!